Dneska mám trošičku zpoždění, protože závěrečnou tiskovku Clash of the Stars 9 konference stíhám ne v neděli, nebo kdy jsem to měl stíhat, ale až v pondělí. Ale prej, to bude mega výživný, takže jdeme na to. 7.9. proběhne další gala večer Clash of the Stars 9, tentokrát s bohužel až příliš trefným podtitulem Skandal. Těch skandalů bylo hned několik, se všemi jsme se museli... A další přibývají, jasně. Nějaký... Tak máme tady taky Martina Kociána a ten nám dneska naši tiskovku vykopne a začne opět pěveckým vystoupením. Martine, pojď za náma, pódium je tvé. Hej, on je divoký, ale milionkrát lepší, než kdy vůbec byl Snakes a jemu podobní. A upřímně na to, co všechno protáhl nosem a žilama, je ten borec neskutečně v čilu. Ne, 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 jo, pojďte všichni. Bude party, party, ve mně chce teď každej svat. Na, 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 a nečekej, baby, že přijdu brzo, to bych hal. Ty vole, jak ten chce jít do ringu, když je rád, že vyjde ty tři schody, co tam jsou. Hej, doslova do písmene, král z Montargy ho musí minimálně uhonit na fízu. Dalším bojovníkem, kterou si zvu na scénu, je Michal Frolí. Já si pamatuju, když jsem ještě kdysi pracoval ve Zverimexu jako zástupce vedoucí, že jsme taky prodávali frolíky. To byly takový pamlsky pro psy. Je velmi talentovaný, mladý bojovník, milovník hry League of Legends. A není to nikdo jiný než Alex Zak. Milovník hry League of Legends neříkal, že už to nehraje? Lásko, prosím, jestli mě miluješ, tak neodjíždej, lásko, prosím! Tak byl jsem teda dost nervózní, ale líbilo se mi to, udělali jsme dobrý promo, je to zajímavý. Ne, není, byl to nejnudnější before ze všech. A ubrčenej, Alexi, strašně ubrčenej. Ta otázka padla na tom beforu, ale zřekla... No zase ta žvejkačka prostě, hej, když se jdeš s někým bavit, tak tu žvejkačku si strč třeba do pr... Třeba pod stůl. Jo, neznamená to, že bych se někoho bál, jako jsou fajtři, nebo to, jenom se prostě omlouvám, jestli jsem se nějakým způsobem jsem se jich dotknul. Já prostě při této češtině normálně dostávám heart attack, ty vole. Co dělám, hele? Nech si to do klece, v sobotu. Tvůj manažer zanážil mýho... Co to je? Mýho manažera. On ho zneužil? Tak to je na policajti to má hlásit, to se nesmí. To musí být dobrovolný, na to už tady máme teď komu školení, že jo? Už o tom víme docela hodně. Ještě jeden, kdo mi řekl... Amo, takových jako ty jsem každý den. Aha, takže pozor, to je takový coming out teďka, takový, jasně, to jsme potřebovali vědět, že jsi na chlapečky. A teď ještě bychom si mohli ověřit stáří, ať nám to nedopadne jak u ostatních hvězd, ty o tady v Clashi. A můžu vědět, že jsme přišli k tomu žlutýmu filtru, nebo si tam někdo trošku utěl? Ve čtvrtek jsem měl poslední sparingy s Carlosem Vémolou. Dali jsme fakt zápasový tempo, fakt tvrdý, rozseknul mi hlavu. A co tam dělá ten Alex Zach, mohl bych to vědět. Hej, Alex Zach má rád asi tu písničku, víš ne? Mám svůj svět, jinak vymyšlenej. Alex Zach. Mám menší kat na hlavě, ale poprvé mě pochválil a řekl... Prostě, on je úplně jinde, ty vole, on je úplně jinde než... Hele, to je... To totiž všichni jsou na tiskové konferenci Clash of the Stars, jenom Alex Zach je na tiskové konferenci Alex of the Alex. Randy, s voničem nevíš, jo, koukej, tady ho máš, tvýho manažera s mým, podívej se, když voničem nevíš, co to je? A to je každému šumák, ne, však to je manažer, to není Randy, ty vole. Ty si, hej, on je úplně ublížený, ty vole, Randy, prosím tě, dej mu tam červený koberček a vem si bílý rukavičky. Já jsem taky trénoval makal, taky mám fízu. Počkejte, jo. Ale já chci pogratulovat kamarádovi tady, no kamarádu ještě ne, možná někdy, schodil. Je o 20? Makal není druh opice, to je makak. Tak právě jako přemýšlím, já jsem taky trénoval makal. Třeba to bude nějaký nový druh bojového sportu. A nebo tam zapomněl dát čárku, protože ona, jako já jsem taky trénoval. A makal. Ne, já jsem trénoval makal, ty vole, no. A já jsem kakal. O, tak 25 dole? Další legenda českého internetu, účastník mnoha reality show, mnoha talentových soutěží, je to Lucky Seven! Pláska dvě salta.
Hej, kdyby omylem nechtěně trefil někoho tam z toho crowdu, ne, tyjo? Že to je maximální magor. Víš o tom? Hej, Brunzla k tomu nadává. Santa Claus přijel do města dětí, máte se na co těšit. Protože Lucky Seven... Já jdu lékaj! Agresor, maximální agresor. Chytí lékaj, hadrovou panenku, zadní se! Ale... Puste mě! Hej, tak to jsem měl vidět v přímým přenoze, to mě mrzí, tyjo. Ty komuď, Maxi! Ty my mu to řeknu mamince a tatínek vám vyhlásí válku! Vole! Ne, vole! Komuď! Ne, tam prostě... Tak pojď! Tak já jdu, tak já teda jdu! Tak si pozdravím jako... nějakých pár streamerů, to je Opat, Godwin... Ej, jo, Maxiku, bráško! Díky za pozdrav, kámo. Díky, kámo, díky. Pánové, já vidím, že tady asi žádná aliance nevznikne, bude to prostě divočina, tak... Je to bude hrozná divočina, to bude hrozná hlína, já se na to těším, tyjo. Maxi, držím palce, Maxi, držím ti sakra palce. Na to, co zvlád bych rád. Tak to nejede live ani zadarmo normálně, to je humus. Hej, osude, chvíli stůj. Tak to si ze mě děláš, kozy. A už stačilo. Už šup z pódia, padej do hajzlu, než tam bude nablito, vole, pokotníky. Hej, prostě ty lidi nemají nějaký jako level sebereflexe, že jako říct, hele brácho, na tohle toto fakt hlasově nemám, dáme radši ovčáky, štveráky a IT možná pokoním. Máš u sebe nějaký ne, ne úplně. Kaž tu kabelku. Ne, jsem říkala, že ne úplně. Takže ahoj lidi, já vás zdravím, ale s přípravou jsem spokojený a jdu tam určitě jenom vyhrát. Promiň, teď jsem... Dobrý mindset. S přípravou jsem spokojený, jdu tam vyhrát. Neslyšel? Tak vím, že je to p***rečka. Ježiši Kriste, to je hrozný hlas toto. Už i ten hlas prostě, když není fyzicky pěkná, mentálně to má vydlabaný a ještě do toho zní, jako když je koza na plech, tyjo. Dá si kupuje produkce. Děláte šl***le produkci. Co je vy jste prostě... Teď si na pódium zvu dalšího zástupce Ostravy a je to Fryhow. Potom všem, co jsem o Fryhowovi slyšel... Dalším bojovníkem, kterou si zvu na scénu, je karatista Jack ze Survivoru. Tak tohle bylo tak špatný, že bych radši o sobě už nikdy neříkal, že jsem karatista. Hej, kdyby tam hodil ten klasický úklon, udělal by mnohem líp než tohle. No takže Lauberka skončila, to je asi jako jasný, že jo? Hej, a tak upřímně jako, kdo to nečekal, jak zvedne ruku, že? Tak vyjádříme se ještě samozřejmě v krátkosti k tomu, co se stalo. Je to tak, Nikola Lauberová opět pronesla... nějakou tekutinu, smrdilo to jako nějaké exkrementy a polila tím Jacka. Tím si samozřejmě podepsala absolutní zákaz na všechny události Clashe, nemá už s náma na doživotí nikdy nic společné. Aspoň tak, ale známe, jak to je u Clashe, na doživotí může být jeden Clash a čau. Michal, že za 14 dní ho čeká zápas ve Valhale. Takže tam on musí schazovat a už musí začít schazovat. Mně taky přišla ta nabídka jít do Valhaly, ale prostě tam se asi nedohodneme, protože finančně prostě pro mě to je... Protože málo peňážku. Je prostě strašně malá částka. Můžu něco říct k tomu? Já když půjdu do Valhaly, tak jenom jako šatnář. Ne, jako jenom jako nepůjdu, že na to nemám, do šatny bych šel. A... Jsi tam odlašil kabát. Jinak jakoby navíc nemám, protože tam bych jakoby dostal strašný fasung. A ta druhá věc s těma váhama, jak se tady pořád bá, tak já si vždycky vzpomenu, že 6. října mám narozeně, já jsem se narodil ve váhách. Tady máte. Dobře. Výborně, výborně, koci, zábavnej a přitom to vůbec nebyl off topic.
Já se tu rozhlížím, ale nikde ho nevidím. Ten už má rozbitý ciferník, Bejr, ne? Nikde ho nevidím. Každopádně teď by měl přijít Aleš Bejr. Aleši, seš tady? Tak Aleše Bejra, přátelé, jak je očividný, tady nemáme. Uvidíme, jestli nás svojí návštěvou ještě pohostí a jestli přijde. A odkud přijde, to jsem samozřejmě já osobně hodně zvědavej. Jíra se dotk holky, takže teď kombacha. Teď to bude chvilku špatný. Děj se, jak chodí, ne? Dostal jsem pusu, more. Tak co jako? Tak já bych se chtěl utkat buď to s kapesníkem 69, což je teda jiná váhová kategorie, no. Myslím, že by musel zubnout tak 4. Jako, musím ale nechat, když se podívám na to, jak je opat vyrýsovaný, tak se hodil parádně do kondice. To je bez debaty, tyjo. Předně chci říct jménem Clash of the Stars, že zajistili opravdu objektivně to, aby oba soupeři šli naplno připravený se zabít. Jakákoliv pochybnost, vyloučená prostě. Jo, a proto Cverna roztřísknul teď Bejra. Jak oříšek pro Popelku. Moc vám všem děkuju, Caesare, Angie, Hanko, Pavle, ale i tobě, Opate, a samozřejmě všem ostatním, kteří jste tu dneska byli a poctil jste nás svým časem. Díky moc a děkuju pochopitelně. Děkuju. Taky díky, Díro, už se seber a zmizní, prosím tě, z mýho života. Já toho kluka prostě nemám rád. Jo, těch zápasů tam bude zajímavých spousta, já to řeknu ještě jednou, měl jsem být v Praze, v Kleši, v rohu Frájovy klece, nebudu tam. To proč vidíte na mém kanále, teď už na to mám dvě videa, nevím, kolik je jich vydaných, minimálně jedno je vydaný. Je hodně zápasů, na který se těším, většinou mě teď aktuálně spíš lákají ty profesionálnější zápasy plus holky, oba dva zápasy, ty vypadají fakt fenomenálně na bitě a na řvaně. Deathmatch bude zajímavý, Maxi Greenovi ještě jednou děkuju za ten shoutout, neskutečně cením. A já tady otevřu video z TikToku, takže kdyby něco, mějte se hezky a pojďme se mrknout, co se stalo. Co by tady, vole? Já se nebráním, ty mi vidíte ránu. Ty mi vidíte již ránu tam. Jo, hned, jo. Ty jsi další. Ne, chci tady bojet. Ty mo***. Zabij ho! Co to vědneš, ty s***? Ne, nebudeš tady, ty s***. To mi nebáš, vole. Ty s***, co mi vědneš, ty s***. Takže jako doslova do písmene Bejrošek dostal 3 facky, urazil se a jde domů. Tak na to, jak je obecně drsnej, jak je nejvíc nařuchanej, drsnej a tak je tak trochu vločka, ne? Ale sedlo to hezky, tyjo. To tam přistálo jak namydlený. Takže vločka Bejr, už nikdy psychopat Bejr, dámy a pánové. Už je to vločka Bejrošek. No, tak to ryb. To ryb. No nic, mějte se, čau, čau, čau. Ty vole, vločka Bejr. Svět už nikdy nebude takovej, jaký býval. Hele, divím se, že jo, ty facky od Cverny neuspaly.